Analýza sociálních sítí je velmi zajímavá v tom, že z hlediska, řekněme, našeho dalšího, nechci říct odboru, studijního programu, dokážeme nějakým způsobem zkombinovat právě analýzu textů a analýzu sociálních sítí tak, do nějakého docela zajímavého, do nějakých zajímavých aplikací, které se teďka ukážeme. Tak. Já nazdílím. Nazdílím samozřejmě prezentaci. Share screen. Tak, já jsem dělám tady s nazdílím přesně toho. Tak. Já doufám, že teďka vidíte prezentaci. Jenom se tam prosím, vidíte prezentaci v tuto chvíli. Abych měl jistotu, že... Tak, mělo by to fungovat, v pořádku. Tak, pojďme na to. My víme takovou zase zajímavou další věc, a to je, že vztahy mezi lidmi jsou v řadě případů, které existují právě v dnešní digitální době, tak jsou velmi dobře digitalizované. S tím, že právě digitalizované vztahy jde velmi dobře číst a velmi dobře interpretovat. A to mnohem lépe, než bychom vůbec mohli čekat. Například, když uzavřeme přátelství na Facebooku nebo na Twitteru, když budeme někoho sledovat, když budeme někoho followovat a to na Instagramu, tak tohle jsou vztahy, které my explikujeme, které my konkrétně vytváříme za nějakým účelem. Ale tyto vazby jsou dostupné jednak pro přímo tu platformu a jednak třeba i pro naše přátelé, popřípadě jiné lidi, kteří dokáží tyto vztahy vidět. Nicméně existují samozřejmě i méně explicitní vztahy, které třeba nevíme, že úplně zveřejňujeme, že jsou dostupné pro někoho a že zároveň jsou zase dobře čitelné. Například jde o vztahy, které dokážeme říct na základě takových informací, které by pro nás nebyly v žádném případě třeba cenné na začátku. Například, koho máme ve WhatsAppu, s kým si telefonujeme a s kým si pouze píšeme SMSky nebo na Messengeru. Jo, je velmi zajímavý, že typicky, když se zeptám nějaké skupině lidí, tak na otázku, jestli máte lidi, se kterými si netelefonujete, ale pouze se s nimi píšete, tak většina lidí typicky odpoví, že ano. Jo, klidně mi napište do chatu, jestli si dokážete uvědomit, že máte skutečně ve svém okolí lidi, se kterými si pouze píšete na chatu, ale nevoláte se s nimi. Jo, no zase v dnešní době, ta doba maličko jiná, než třeba byla před 5 lety nebo před 10, tak určitě ten Messenger se bude teďka vyhrávat, ale pravděpodobně stejně máte lidi, se kterými se voláte. A já bych dokonce dokázal odhadnout, že budete si typicky telefonovat s někým velmi blízkým, typicky s rodinou, typicky s rodiči, popřípadě s partnerem či partnerkou a podobně. Čili i přesto, že například si řeknete, OK, ono je docela bezcenné vědět, že si s někým píšu zprávy nebo si s někým telefonu, tak už na základě těchto informací se dá odhadnout, jakou roli tento člověk má ve vašem okolí. A zároveň, když si představíme, co by nám mohlo říkat, jak dlouho s takýmto člověkem po tom telefonu mluvíme, s kým krátce, jo, že typicky se budeme povídat s někým velmi dlouho, s někým velmi krátce, to se může na základě nějakých empirických dat, nějakých zkušeností říct, kdo je kdo. Například, kdy a jak si voláme. Představme si, že můžeme analyzovat velmi jednoduše vztahy na základě toho, kdo komu volá. Volá jenom osoba A, osoby B. Máte někoho, komu voláte pouze vy a ne naopak? Je někdo, kdo telefonuje pouze vám a ne naopak? Už třeba tahle asymetrie může prozrazovat zase další roli toho, jaký typ vztahu mezi vámi dvěma, mezi vámi a nějakou další osobou je. Jenom na základě toho, kdy a jak dlouho si voláte a komu. Takže když se podíváme, v kolik hodin, jestli takovéhle telefonování probíhá ve stejný čas, třeba typicky o víkendu, v sobotu, dopoledne, tak bych třeba očekával, že tomu může být telefonát s rodiči, prostě protože, nebo s prarodiči a podobně. Ve stejný čas to už říká nějakou pravidelnost, nějaký systematický způsob telefonování. Zase pokud se s někým telefonujeme náhodně,
Tak to znamená, že pokud si telefonem náhodně, tak očekávám, že ten druhý člověk náhodně bude k dispozici. Tudíž, pokud by ta časová osa, ve které si telefonujeme, zahrnula v podstatě čas od rána až do večera, tak si řeknu, jo, tito dva lidé jsou rozhodně přátelé nebo v nějakém velmi těsném vztahu, protože od sebe očekávají, že budou k dispozici úplně v náhodný čas. A takové informace typicky všichni nemají. My bychom zase mohli jít do nějakých velmi jako dalších otázek, které už se týkají matematizace, která nám tady extrémně hodně pomáhá. Takže třeba spousta lidí, kteří třeba na střední škole zavrhli matematiku jako něco, s čím už se nechtějí vidět, kteří se s ní zase potkají, řeknou si, jo, to je fakt hodně dobrý, já teďka chci matematiku použít jako nástroj, který se mi hodí pro analýzu všech těchto věcí. A my se můžeme samozřejmě ptát, třeba jaké jsou distribuce, jaké jsou pravděpodobnostní rozdělení mezi vzdálenostmi odpovědí. Už z toho třeba jde také získat informace o asymetričnosti vztahu. Jo, mezi dvěma lidmi, třeba mezi párem, mezi vznikajícím párem a podobně. Jo. Všechno tohle, co jsme si ukázali, tak jsou v podstatě analyzovatelné vztahy, nějaké digitální vztahy, které prostě jsou k dispozici a často o nich třeba ani nevíme. A to, co je zajímavé, je, že analýza těchto vztahů jako samozřejmě nemusí vůbec vyžadovat matematiku, ona může vyžadovat velmi jednoduchou práci s velmi hezký barevnými grafy, které se ukážeme hnedka, nechte se zmílit tím, jak jsem teďka mluvil o té matematice, tak ty vztahy jsou snadno analyzovatelné pomocí sítě, pomocí grafů. A ta aplikace tady toho, co jsme si říkali, i s tím, co si ukážeme za malou chvíli, je extrémně široká. Jo, analýza grafu a analýza vztahu se nemusí týkat samozřejmě pouze lidí, ale primárně se pro nás může týkat lidí. Kdy my víme, že taková analýza je třeba kritická v epidemiologii? Jo, když se zamyslíme nad tím, nebo pokud si přečteme, jak funguje například chytrá karanténa, nebo jak fungovala při těch původních návrzích, tak my víme, že jde o analýzu vztahu. Kdo kdy s kým byl, kdo mohl být ještě další ohrožena na tom konkrétním místě, protože má vztah k tomu místu v tom konkrétním času a podobně. Jo, můžeme analyzovat vztahy autorů a spoluautorů, analyzovat dopravu, turismus a to jak z hlediska míst, tak i z hlediska lidí. Kriminality, můžeme detekovat podvody, jo, právě třeba, když se začne přemýšlet nad kryptoměnami, tak když si převedeme blockchain do grafu, tak můžeme studovat tam, jaké částky chodí, přes jaké účty, kam se zase zpětně slévají dohromady. Jo, tohle samozřejmě se potom používá v analýze terorismu, odhalování skrytých buněk a podobně. V analýze elektrických sítí, rozhodů v energetice, v analýze sociálních sítí, tomu se budeme věnovat teďka, například odhalování influencerů a podobně. Analýza historie, historické korespondence, archeologie, sociologie, těch aplikací je neuvěřitelné množství. A ve chvíli, kdy si člověk osvojí právě analýzu grafů, tak tím může získat, nebo tak tím získá opravdu univerzální nástroj, který může aplikovat na celo, na opravdu mnoho, mnoho širokých problémů. Jak je to ale nicméně možné? Možné je to proto, že grafy, opravdu v té grafické podobě zároveň, ale i čistě v abstraktní rovině, nám poskytují velmi jednoduché nástroje, jak hledat velmi specifické vzory propojení. Pojďme se podívat jak. Pojďme se nám říct dopředu, co jde v těch grafech vidět. V grafech můžeme vidět takzvané uzly. Jo, to můžou být, to jsou ty studované entity, jako třeba lidé, města, profily. Já tenhle se maličku zkrátím. Jo. A hrany, což je jenom velmi jako zajímavý nebo pěkný název pro propojení nebo linky nebo vztahy, což může být například vztah typu znají se, jsou přátelé na této sociální síti a podobně. Jo, ty my je zobrazujeme právě na základě nějaké úsečky, nějaké čáry. Samozřejmě ty uzly, no a ty hrany, třeba či ta propojení mohou mít konkrétní informace, například uzel může mít informace jako jméno, výšku, věk, hrany, potom můžou mít informace, dobu volání, čas, typ vztahu a podobně. Samozřejmě ty vztahy můžou být symetrické a symetrické, nicméně pojďme se podívat rychle už na ten graf nějaký. Jo, tady se jenom řekněme, že ty jednotlivé kroužky jsou ty studované entity, mohou to být lidé, jo, v tomto konkrétním případě a ty úsečky mohou být například mluvil se. Jo, takhle si můžeme představit například tu analýzu u té epidemiologie, kdy se můžeme dívat, kdo se s kým bavil, kdo se s kým povídal, v jaký čas a podobně, a tím odhalovat právě lidi, kteří mohli být nejvíce ohroženi a nějakou zlou nákazou.
Samozřejmě dobrý si zase vzpomenout, že ty grafy mohou být naprosto obecné a mohou být aplikovány na cokoliv. Když se třeba podíváme na tento graf, který zobrazuje vztah něčeho, a kdy my víme, že tyto uzly jsou lidé, a právě tato šipka, tato úsečka ve formě šipky nám říká, že je tady nějaký konkrétní asymetrický nebo jednosměrný vztah, tak my už na základě takového grafu dokážeme říct, že že tato skupina lidí je velmi specifická. Že když tady máme asymetrický vztah od tohoto člověka vůči dalším třem a tyto další tři potom asymetricky, čili jednosměrně zprostředkují vztah nějakým dalším lidem, který je postupně víc a víc, tak si můžeme říct, jo, tohle vypadá například na vztah šéfa a nějakých podřízených. Jo? Kdy tento šéf může například zadávat práci nějakému vyššímu managementu, který je v této vrstvě. A tento vyšší management dále distribuje práci dalším lidem. Jo, dalo by se očekávat, že právě ta jednosměrná vazba následně říká ano. A typicky se nestává, že by někdo z podřízených dával úlohy vyššímu managementu a že by vyšší management dával zpátky úlohy tomu šéfovi. To se úplně nestává. Takže my si můžeme představit, nebo můžeme se teď podívat, že tento graf je reálný a vznikne například zmapování nějaké společnosti a toho, kdo komu zadává jakou práci, respektive kdo komu vůbec zadává práci. Kdo je člověk nahoře? Samozřejmě je to ten šéf a tak dále. Jo, my víme, my dokážeme například spočítat, kolik má vazeb, neboli takzvaný stupeň, neboli degree, a jeho stupeň je 3, a tak dále, a tak dále. Nebudeme se teďka zabývat, ten čas nám docela rychle ubíhá. Pojďme se podívat teďka na další zajímavé barevné grafy. Tohle třeba docela velmi, velmi zajímavý graf, který můžete nalézt v knížce od Maxima Světováta Alexandra Kuzněcová, který vznikl na základě simulace velmi, velmi reálného, bohužel teda, manuálu. A když se začneme dívat na takovou tu síť, na takovýto graf, tak my víme už dopředu, že uzly jsou jednotliví lidé, čili každý kroužek je jeden člověk a každá hrana je potom buď osobní nebo elektronický kontakt. Co všechno bychom dokázali pouze z tohoto obrázku říct je, že tento graf toho, jak se lidé znají, jak si spolu povídají, je něčím nezvyklý. A je nezvyklý tím, že se ti lidé neznají a v podstatě mezi sebou víc než například v rámci 1, 2, 3, 4, 5, 6 lidí. Jo, je tady skupinka 6 lidí. A tato skupinka se zná nějakým způsobem přes jediného člověka s další skupinkou lidí. A tato skupinka se zná pouze přes jediného dalšího člověka s další skupinkou lidí. A tak dále, když se v podstatě dostaneme k tomu, že si řekneme, jo, ale my tady nevidíme žádné jiné skupiny, než ty, které jsou propojené s další skupinou pouze pomocí jednoho, maximálně dvou lidí. Jo, tohle nevypadá na nějakou celou společnost. Tohle nevypadá na lidi, kteří by se znali všichni mezi sebou. A tohle konkrétně je naprosto specifická síť, kdy my už v tuhle chvíli dokážeme například odhadnout, že se například jedná, při jedné přednášce zaznělo, při otázce, kdo by to tak mohlo být, tak zaznělo, jo, tohle by mohly být nějaké týmy. Jo, třeba mezinárodní týmy, které se znají přes šéfa. Klidně zkuste napsat do chatu, co si myslíte, že by to mohlo být zač. Jo, kdo by taková skupina mohla reálně být. Klidně zkusme odhadnout. Tak, ale tady je víc nějaký lag, jo, je tady nějaké zpomalení toho, kdy já se ptám, pak chvilku trvá, než se dostane k vám. Vzhledem k tomu, že nemáme úplně moc času, tak to prozradím. Tahle síť vznikla na základě analýzy manuálu Al-Kaidi, který byl v podstatě ukořistěn americkou armádou, následně se analyzován a následně dokonce i přeložen do angličtiny a je nyní dostupný dokonce na oficiálních stránkách některých z amerických agentur, tak tohle je opravdu způsob, kterým Al-Kaida navrhovala vytvoření teroristických sítí a teroristických buněk. Tak, když se podíváme ještě jednou na ten graf, tak
je to docela zřejmé, že v podstatě každá ta skupinka je nějaká konkrétní buňka, která je propojená s další buňkou právě na základě nějakého jednoho člověka. Čili pokud by došlo k odhalení jedné buňky a k výslechům právě celé této buňky, tak v podstatě by bylo pouze na jednom člověku, aby neprozradil komunikaci a adresu, řekněme, těch dalších skupin. No, takhle je to celé myšlené. Tak. A další takovou hezkou ukázkou, v podstatě už poslední, protože poměrně rozsáhla, tak je analýza Twitterové komunikace, kdy jednotlivé uzly, které uvidíme, či jednotlivé kroužky, tak jsou Twitterové profily, kdy v podstatě ještě uvidíme navíc informaci o velikosti neboli o tom stupni toho uzlu, který bude definován velikostí toho kroužku, a zároveň barvou, kdy každá takzvaně detekovaná komunita, čili každá skupina, která je propojená více, než by měla být pouhou náhodou. Čili máme nějaký předpoklad, že tahle skupina by měla tvořit nějakou komunitu, tak takovéhle komunity bude odpovědět nějaké konkrétní barvě. A zároveň bude tento graf rozmístěn na základě konkrétních počítačových algoritmů, které nachází rozložení toho grafu tak, aby byl čitelný. A zároveň, aby právě uzly, které jsou hustě propojené, čili vytváří pravděpodobně nějaké komunity, nějaké skupinky lidí, kteří se, řekněme, mezi sebou znají nebo jsou mezi sebou nějakým způsobem kongruentní, mají něco společného, tak budou velmi blízko sebe, budou tvořit vlastní skupinky, budou mít vlastní barvu. Zároveň hrany, které uvidíme, nebo jíte propojení, jsou jednotlivé interakce na Twitteru, zhrnuté pod sebe, či tweet, retweet, mention a podobně. Tak, tady vidíme nějaký ucelený obrázek, v podstatě zachycení Twitterové komunikace, která trvala asi 2 hodinky, s tím, že jsme analyzovali tweety, které obsahují výraz Německo, anglicky Germany. Tak takovýhle graf vznikl na základě 2hodinového poslouchání tweetu, který nám poslouchal všechny, respektive tuším jenom 1% tweetů, které tohle klíčové slovo obsahují. Když se podíváme teďka dovnitř, když zazoomujeme, co tyto skupiny jsou zač, tak na tu horní polovinu nebo na tu horní třetinu, tak si můžeme všimnout, že jsou tady nějaké skupinky docela homogenní, je tady třeba skupinka lidí, která skupinka profilů, která obklopuje profil Tariq Fatah. Následně si můžeme všimnout, že má relativně jako sporadické vztahy. Je tady třeba přes opravdu pár lidí, 1, 2, 3 nějaké vztahy, konexe právě do další skupiny veliké kolem profilu Online Magazine. Ta velikost, ještě připomenu, nebo objasním ještě jednou raději, velikost toho kroužku je dána množstvím vazeb, které do něj vchází. Jo, že my víme, že tenhle profil s tímhle velkým názvem je velmi oblíbený, jo, v této komunitě. Zároveň my už víme, že tato zelená skupina kolem Tariqa Fataha je rozhodně pouze zprostředkována. Tariq Fatah se očividně nebaví s Online Magazínem, není tady žádná přímá vazba. A zároveň k tomu, že těch vztahů tady je opravdu maličko, tak můžeme už říct dopředu, že jejich vztahy nebudou dobré. Že v podstatě, pokud někdo, nějaká skupina lidí se baví s jinou skupinou pouze přes zprostředkovatele, tak buď se neznají, nebo nemají mezi sebou dobré vztahy. Takže máme v tuhle chvíli možné hypotézy, možná bychom dokázali nalézt ještě víc. Ale když se podíváme právě na to, kdo je to ten Tariq Fatah, abychom nějakým kvalitativním způsobem zatontili, co tato skupina je zač, tak zjistíme, že Tariq Fatah je už mimo jiné podle toho obrázku, zároveň podle těchto popisků, tragická iluze Islamského státu, Židé nejsou mý nepřátelé, velmi zajímavé. Tady jsou vydavatelé Wiley, McClelland, je tady Middle East Forum, Columnist, jo, nějaký sloupkař z Toronto Sunu. A podobně, je to novinář, pravděpodobně bychom mohli odhadnout, že spíš pravděpodobně asi levicového charakteru. Můžeme se dále podívat i na jeho vztahy, které jdou směrem doleva. Kdo je tato levá skupina, jo, s kterou má pouze zprostředkované vztahy, velmi sporadické.
A to je skupina, která očividně asi bude mít jiný politický názor. A už jenom tady podle té zprávy, podle toho prvního tweetu, samozřejmě i podle toho, že tady ta fotka toho vojáka, po případě někoho podobného, tak můžeme zjišťovat, že ano, dneska v Göteborgu jeden z Merkelových obohacujících, řekněme, prvků a tak dále, byl vyfocen v této situaci a tak dále. Můžeme odhadnout, že v podstatě asi půjde o nějaký, řekněme, pravicový nebo ultrapravicový profil, jo, nebo nějaký zpravodajský profil s těmito názory. A my už víme, že v tuto chvíli dává smysl, proč jsou tyto dva profily v podstatě, můžeme říct, zatím nebo naprosto cíleně nekompatibilní. Jo, že jsou pouze zprostředkovány buď tady pár těmihle vztahy, nebo přes několik dalších skupin, které jsou zase homogenní. No. Když se podíváme tady níže, tak si můžeme všimnout, že tady máme třeba Voice of Europe, máme tady nějaké další konkrétní profily, máme tady Jacka Posobika. Jack Posobik je velmi hezká mezivrstva, mezi právě tuto a mezi těmito původními zelenými a modrými skupinami. Právě profil Jacka Posobika zajímavý v tom, že když se podíváme na Wikipedii, kdo Jack Posobik je, tak tím získáme měrně zajímavé množství informací o tom, že v podstatě agreguje rozsáhlé množství zpráv, z nichž některé teda byly usvědčeno z toho, že mohou být považovány za falešné. Ale proč o Jackovi Posobikovi mluvíme je, že jde o mezivrstvu, která zprostředkovává pravděpodobně informace dalším profilům, z nich jeden z nich je POTUS, což je oficiální profil z prezidenta Spojených států. Jo? President of the United States. Můžeme se podívat, že mezi Jackem Posobikem existuje nějaká mezivrstva, která je v kontaktu s profily, které jsou kolem bývalého prezidenta Donalda Trumpa. Když se potom podíváme následně, kdo zprostředkovává kontakty dále, tak najdeme právě i Twitterový účet Real Donald Trump, neboli účet, osobní účet Donalda Trumpa. Tak. Samozřejmě na katedře máme některé předměty, které se zabývají právě analýzou sociálních sítí a tak dále. Teďka nevím, asi jsem utekal z té prezentace, ale to nám nevadí už tuhle chvíli, kdy se nejen zabýváme právě analytickými nástroji nebo těmi vizualizačními typu GIFy, Cytoscape, ale právě i grafovými databázemi, jako je Now4J a podobně. Tak, to je vlastně všechno, co se týká té analýzy sociálních sítí. Já bych ještě mohl ukázat v nějakých detailech nějaké další aplikace, například na analýzu Bellatrie. Analýza Bellatrie není nějak zvlášť jako složitá věc. Například, jak si povídají konkrétní postavy, jak si povídají konkrétní lidé v knížkách a podobně. Nicméně, klidně už prosím, pište nějaké otázky, pokud vás napadají k tomu, co jsme si teďka povídali. A jinak v podstatě čas nám přibližně uplynul, takže můžeme klidně prezentaci ukončit.